Ahoj, moje jméno je Honza Schreier a jsem CEO a majitel firmy Funded Mind, která se zaměřuje na online výuku traderů a na to, jak získat fundovaný kapitál. Já s Danem spolupracuju už posledních 10 měsíců a upřímně musím říct, že jsem vyzkoušel plno vlastně editorů nebo lidí, kteří se zaměřují na střih Reels a vlastně short form contentu na Instagram a TikTok. Ale s Danem mě ta spolupráce baví úplně nejvíc, protože pro mě je vždycky důležitý, co ten člověk přináší do mýho biznesu, jakou hodnotu přináší. A Dan nepřináší jenom střih videí, který je skvělý, ale hlavně přináší i nápady na videa a přináší vlastně koncepty a jak tohleto vyškálovat na vyšší číslo na sociálních sítích. Takže například vlastně poslední jeho koncept, který teďka já vydávám, tak pravidelně získává desítky nebo stovky tisíc views na TikToku a tohle je pro mě obrovská přidaná hodnota. Tohle je pro mě důvod, proč s Danem už spolupracuju relativně dlouho, protože z mých zkušeností vím, že ty editoři se častokrát střídají tak, aby ten koncept nebo aby ten střih vypadal pořád jako nějak updateovaný a novej, ale tohle s Danem nehrozí, protože Dan ty videa updateuje, respektive ten look těch videí updateuje. A za mě můžu Dana naprosto doporučit, jsem s ním spokojený a plánuju tu spolupráci v ní pokračovat i nadále, protože víceméně nemám co vytknout. Jsem spokojený a všechno funguje tak, jak má, spíš nad moje očekávání.